Já si o soutěži Aichi myslím jenom to nejlepší, protože jednak je to příležitost pro všechny kadeřníky, ať už z České republiky nebo Slovenska, účastnit se, dostat se do povědomí široké veřejnosti i dalších kadeřníků, kteří se potom můžou eventuálně inspirovat. Já sama jsem se letos poprvé v životě soutěže účastnila, dostala jsem se do semifinále a byť jsem už dál nepostoupila, tak to pro mě byla úplně skvělá zkušenost, na kterou budu strašně ráda vzpomínat. A taky si myslím, že je to skvělý skrz to, že pracuju pro Bonton a je to taková velká akce, která prostě nás svým způsobem spojuje. Jednou ročně můžeme na něčem velikém pracovat a všichni se z toho hodně těšíme. Určitě si myslím, že je to skvělá příležitost pro každého kadeřníka, který by se chtěl nějakým způsobem zviditelnit nebo poukázat na nějakou svoji práci. Proč ne? Určitě bych doporučila všem, ať se přihlásej. Je to určitě dobrý pro mladý kadeřníky, co třeba začínají. Je to v duchu proměn. Co si na to myslím, že třeba je to lepší oproti kadeřníkovi roku, že tady nepotřebujete mít nějaký velký finance. A vlastně, protože všechno to hradí, ta soutěž, všechno to focení, líčení a to. Takže si myslím, že v tomhle je to hlavně lepší a je to sympatická soutěž.